Já jsem málem napsal pro Martinu. Takový úšklep. Na Martinu. A vy se to měli, jestli jsem teda říkal. Perfektní, všechno skvělý. Děkujeme. Do toho nevidíme, to už zase moc, moc velký formu. No jo. No na vás se těšíme s kaliopetrem, konečně snad někdy. Tak je materský, ale jenom tak vás. Aspoň tam nejste vidět, ale jste tam. Děláte krásná. Jsme tam mali to myšlo zahajovací.